Metry loviště, nestopujte loviště, je tam velká loď připnutá. Dobrý den, jsem nejmladší pomocník tady u rybářů u Kolovrata a pomáhám vyndávat kapry, zabíjet kapry a vydáváme kapry u Kolovrata a potom tady různě pomáhám rybářům. Ale háčky jsou tam, Federiku. Tam táhnout 380. Ale... Jardo, když tak jsem najdu. Už mám že je to až moc jako velký. Už mě to žere strašnou paměť. Chvála Bohu, ještě pokoje. To bude cákat. Kluci, běžte malinko dál, pak to bude cákat. Proto má... Jo, takže jednička,
protože pak, když jsou Vánoce, tak aby to nebylo hokej. Ano, oni to mají rozdělený, každá bedna je něco jiného, jo. Takže tady třeba v téhle bedně byl ten výběr, veliká ryba. A tadyhle v těchto 3 bednách je ta klasika, jak jsem říkal, ta jednička, jo. Takže pak, když se třeba na Vánoce nakládá, jo, takže tady je výběr, tady je ryba veliká, tady je menší, jo. Takže už to prostě ty vědí. A do jedné bedny se vejde 6-7 metráků, jo. 700 kg ryb je v jedné bedně. 150 až 180 metráků. Téhle velký je až 200 metráků. Jo, takže ta ryba tady, 200 metráků je tady, 200 tun. Z rybníku Broumar je zhruba 550-600 metráků, je plán. Plán výlovu. No. Teď záleží, kolik kormoráni, dravci, že jo, predátoři. To je, zhruba je udělaný plán. Plán je 550-600 metráků. Takže takhle. Převážně je tady vedlejší ryba tolstolobík, je tady amur, je tady štika, je tady candát. No, pak je si občas nějaký sumeček, no jinak tohle to je převážně lín ještě, lín. Tohle máme zatím největší úlovek dneska, je to kapr a má zhruba nějakých 10 až 15 kg. Těžko se to odhaduje, musel by přijít na váhu. Kolik to vážíte? 12? Přes 10 určitě. Takže dneska máme 28. října a máme tady den výlovu rybníku Broumar. Rybník Broumar se loví po 2 letech a dnes to máme spojeno s větší akcí na hrázi, kdy nám přišla velká spousta lidí, za co jsme strašně vděční a doufám, že spoustě z nich se tady líbilo a nestály moc dlouhé fronty. Jinak výlov vlastních ryb probíhá dole v lovišti, zatím máme vyloveno nějakých 200 metráků ryb a předpokládáme, že se dostaneme zhruba ke 600 metrákům kapra. Co se týče těch dalších akcí, co tady máme, tak na hrázi prodáváme živé ryby, rybí speciality, hlavně kapří hranolky, které jsou oblíbené, a smaženého candáta. Návštěvníci se můžou také podívat na koutek lesní pedagogiky a na připravené trofejní ryby, které se právě dneska z rybníku vylovily. Já vím takového velkého. Je tam. Já si tam tady tu sousem. To neboj, to plánujeme všechno, víš? Chce si ještě někdo pohladit? Jemňonice.